Bruntálský automobilový závodník Martin Clomy, který letošní 36. ročník Rally Dakar nedojel pro technické problémy, už se celým svým týmem opět pilně připravuje na letošní závodní sezónu. Věří, že nadcházející sezóna bude úspěšnější než ta předchozí. Dnešní etapa byla strašně rychlá, jeli jsme furt speed limit, pak byly těžké duny na konci. Letošní ročník Dakaru v Jižní Americe jel Martin Clomy za nový tým. Soutěž byla vlastně první velkou zkouškou jeho připravenosti a sehranosti. Tak letošní Dakar byl pro nás hodně náročný pro tým, protože máme nový tým Tatra Bagheera Racing a hodně jsme bojovali s technikou a byla hodně těžká trať, takže to padl tak, jak dopadl. My jsme byli spokojení, protože pro nás to byl jeden velký nový test, měli jsme nový auto a opravdu to byl velký boj. Závodní jezdci nemají čas na velký odpočinek. Hned po skončení jedné soutěže se připravují na další. Ne, tak určitě to nezdáváme, protože je to nový projekt a doufám, že bude dál pokračovat. Začínáme už tento týden testama na Slovensku a přijedou partneři obchodní a budeme zkoušet nové věci, které už se zase zdokonalily na té technice a doufám, že v neděli budeme vědět víc a všechno bude fungovat tak, jak má. Letos čekají nový tým Martina Clomyho náročné testy a soutěže. Jejich vyvrcholením pak bude účast na 37. ročníku Dakaru. Asi to bude hedvábná stezka a určitě Dakar, takže tím bych chtěl poděkovat všem fanouškům a partnerům, kteří nás tom podporují a doufám, že budeme moc dál fungovat a ještě jednou děkuju. Martin Clomy patří k nejúspěšnějším českým současným automobilovým závodníkům. Jeho páté místo v loňském ročníku Dakaru je stále nejlepším umístěním českého pilota v nové éře Dakaru na jihoamerickém kontinentu. Ladislav Voleníček, televize Polar, Bruntál.